Srimad-Bhagavatam, 2nd Canto, Chapter 4, The Process of Creation, Text 24. Srimad-Bhagavatam, 4. kapitola, způsob tvoření, sloka 24. Namaha Tasmai Bhagavate Vasudevaya
Mukaham Puruho Asavam Namastasmai Bhagavate Namastasmai Bhagavate Vasudevaya Vedase Vasudevaya Vedase Purgyanam Ayam Somya Purgyanam Ayam Saumya Yanmukam Buruhasavam Yanmukam Puruhasavam Namastasmai Bhagavate. I offer my respectful obeisances unto Srila Vyasadeva, the incarnation of Vasudeva, who compiled the Vedic scriptures. The pure devotees drink up the nectarine transcendental knowledge dropping from the lotus-like mouth of the Lord. S úctou se klaním Šrilovi Vyasadevovi, inkarnaci Vásudeva, který sestavil védská písma. Čistí oddaní pijí nektar transcendentálního poznání, který po kapkách stéká z pánových lotosových úst. Report by his divine grace. A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. In pursuance of the specific utterance Vedase, or the compiler of the system of transcendental knowledge, Srila Sridhar Swami has commented that the respectful obeisances are offered to Srila Vyasadeva, who is the incarnation of Vasudeva. Význam podle zvláštního výrazu Vedhase, sestavitel systému transcendentálního poznání, Šrila Sridhar Swami o svém komentáři píše, že úctivé poklony patří Šrilovi Vyasadevovi, který je inkarnací Vásudeva. Srila Jiva Goswami has agreed to this, but Srila Vishwanath Chakravarti Thakur has made a further advance, namely that the nectar from the mouth of Lord Krishna is transferred to his different consorts, and thus they learn the finer arts of music, dance, dressing, decorations, and all such things which are relished by the Lord. Šrila Jiva Goswami s tím souhlasí, ale Šrila Vishwanath Chakravarti Thakur jde dál a dodává, že nektar z pánových úst se dostává k jeho družkám, které se tak učí vybranému umění, hudby, tance, oblékání, zdobení se a všem věcem, které pánovi přináší potěšení. Such music, dance, and decorations enjoyed by the Lord are certainly not anything mundane, because the Lord is addressed in the very beginning as para, or transcendental. Hudba, tanec a šperky, o kterých se zde hovoří, nejsou ničím světským, protože Šukadev Goswami na samotném počátku svých modlitev oslovuje pána výrazem para neboli transcendentální. This transcendental knowledge is unknown to the forgotten conditioned souls. Transcendentální poznání je zapomenutým podmíněným duším zcela neznámé. Srila Vyasadeva, with the incarnation of the Lord, thus compiled the Vedic literatures to revive the lost memory of the conditioned souls about their eternal relation with the Lord. Srila Vyasadeva, který je inkarnací pána, proto sestavil védskou literaturu, aby oživil ztracenou paměť podmíněných duší, co se týče jejich věčného vztahu s pánem. One should therefore try to understand the Vedic scriptures, or the nectar transferred by the Lord to his consorts in the conjugal humor, from the lotus-like mouth of Vyasadeva or Shukadeva. Každý by se tedy měl snažit pochopit védská písma, neboli nektar, který předává pán svým družkám v milostném vztahu z lotosových úst Vyasadeva nebo Shukadeva. By gradual development of transcendental knowledge, one can rise to the stage of transcendental arts of music and dance displayed by the Lord in his Rasa Lila. Postupným rozvojem transcendentálního poznání se člověk může povznést na úroveň transcendentální hudby a tance, které předvádí pán ve své Rasa Líle. But without having the Vedic knowledge, one can hardly understand the transcendental nature of the Lord's rasa dance and music.
Bez védského poznání je těžké pochopit transcendentální povahu pánovy hudby a tance rasa. The pure devotees of the Lord, however, can equally relish the nectar in the form of the profound philosophical discourses and in the form of kissing by the Lord in the rasa dance, as there is no mundane distinction between the two. Čistí oddaní pána však mohou rovnocenně vychutnávat nektar v podobě hlubokých filozofických rozprav i v podobě pánových polípků při tanci rása, neboť mezi obojím není z duchovního hlediska žádný rozdíl. Namastasmai bhagavate vasudevaya vedase purgyanam yam somya yanukam buruhasam. In either case, to understand the deep Vedic purports philosophically, or to understand the Lord's artistic enjoyment with his consorts, one has to go through Srila Vyasadeva. V každém případě, ať pro pochopení hlubokých filozofických sdělení vědeckých písem nebo pochopení uměleckých výměn pána s jeho družkami, to člověk musí chápat od Šrily Vyasadevy. Because Srila Vyasadeva has given us the four Vedas with all the Upanishads and Vedanta Sutra, as well as the Puranas with the Lord's intimate pastimes. Šrila Vyasadeva nám dal 4 védy se všemi Upanishadami a Vedanta Sutrou a také Purány, kde jsou důvěrné popisy pánových zábav. The impersonalist scholars, they like the Upanishads, but they don't like the Puranas. Personalistickým učencům se líbí Upanishady, ale nelíbí se jim Purány. They like the philosophical rigor that Srila Vyasadeva has given, but when the discussion turns to Krishna's extraordinary personal pastimes, they declare that this is simply exaggeration, material, mythology, etc. Mají ocenění pro to filozofické sdělení Vyasadevy v Upanishádách, ale jakmile se jedná o popisy pánových zábav, tak to říkají, že to je přehnané a materiální vlastně mytologie. But if it's the same author, Vyasadeva, then there must be some consistency, otherwise why would he speak about things that appear to be so much different? Pokud to všechno napsal stejný autor Vyasadeva, tak to musí být nějakým způsobem konzistentní, jinak proč by tam měly být takové rozdíly? And not only Vyasadeva, but Brahma also discusses these wide range of descriptions in relationship with Vishnu. Nejen Vyasadeva, i Brahma diskutuje takovýhle široký záběr témat týkajících se Višnua. Brahma also recognizes the very lofty philosophical truths given by Krishna, and then he also recognizes Krishna and his relationship with the gopis. Brahma mluví o vznešených filozofických pravdách týkajících se pána i o jeho zábavách s gopimi. How to reconcile these? Jak tohleto sladit dohromady? Do the Vedas, when they're referring to the undifferentiated Brahman, is that really have anything to do with Krishna and Vrindavan? Když Védy mluví o nerozlišeném Brahmanu, má to něco společného s Krishnou a Vrindavanem? And the answer is yes, the same Brahman, the same goal of Vedic wisdom is that same Shri Krishna who's in Vrindavan.
Odpověď je ano, ten stejný Brahman, který je cílem védského poznání, tak to je Krishna, který je ve Vrindavanu. Brahma himself went through a little bit of doubts or something. He wasn't sure if this boy in Vrindavan, who was the son of Nanda Maharaj, was the same Supreme Personality of Godhead described in the Vedas. Brahma sám si prošel určitými pochybami a nebyl si jistý, jestli syn Nandy Maharaj, ten malý chlapec, je ten samý Brahman popsaný ve Védách. Indra also, there's a story in Garga Samhita about Durvasa. He also had a difficult time accepting this little child as being the Supreme Personality of Godhead. Indra také v Garga Samhitě je popsáno, jak Durvasa měl problém s přijetím toho malého chlapce za nejvyšší osobnost božství. So Krishna, being very kind and charming, he agreed to satisfy their challenges. He lifted Govardhan Hill, he expanded himself as all the stolen cows and calves and cowherd boys. Takže Krishna ve své roztomilosti a dětinském chování uspokojil nebo přijal jejich výzvy a potom zvedl kopec Govardhan nebo se expandoval do všech chlapců telátek, které Rama ukradl. Well, they were satisfied that, yes, no one else could have done this but the Supreme Personality of Godhead. Oni byli spokojeni, že nikdo jiný než nejvyšší osobnost božství by tohle nemohl udělat. And our guide through the whole system of Vedic knowledge is Srila Vyasadeva. Naším průvodcem skrze celý systém védského poznání je Srila Vyasadeva. Naturally, then you would expect that those impersonal scholars, they would try to discredit Vyasadeva as being the compiler of the Vedas. Přirozeně můžeme očekovat tihle impersonalističtí učenci, že diskreditují Vyasadevu jako autora védského poznání. It would be far more convenient if the Vedas were compiled by different scholars. Lépe by se hodilo, kdyby Védy sestavili jiní učenci. Then they could take one part and reject another part. To by mohli jednu část přijmout, druhou odmítnout. And basically they do reject certain parts. Oni v podstatě odmítají určité části. And therefore the Gyanis, they can only go as far as understanding the Brahmajyoti or the Brahman aspect of the absolute truth. Tento Gyani se nedostanou dál ve svém pochopení než k Brahmajyoti, neosobnímu aspektu absolutní pravdy. In order to understand Krishna's personal pastimes with his intimate devotees, one has to take up the process of bhakti. Člověk mohl pochopit Krishnovi osobní zábavy s jeho důvěrnými oddanými, tak musí přijmout proces bhakti. It's a special reward for the bhaktas. To je zvláštní odměna pro bhakti. And Lord Chaitanya Mahaprabhu is he's the Shiromani, he's the crown jewel of all the devotees. Pan Chaitanya Mahaprabhu je korunní šperk všech oddaných. And he came to give the devotees this ocean of the nectar of devotion. Přišel dát oddaným tenhle oceán nektaru oddanosti. To distribute this nectar of Krishna's pastimes. Rozdávat tenhle nektar Krishnových zábav. And only the devotees can appreciate it. A jenom oddaní to dokážou ocenit. Non-devotees think it's just mundane. Neoddaní si myslí, že to je něco světského. Avajananti mám mudha manusham tunamashutam varam bhavam vijanto mama bhuta maheshwaram. They think that it's just ordinary activities. Si myslí, že to jsou obyčejné činnosti. The Gyanis think that it's Maya. Jány si myslí, že to je mája. But the Bhaktas are able to relish it.
Bhaktové jsou schopni to vychutnávat. But just because they relish Krishna's transcendental pastimes doesn't mean they reject the philosophical aspects of the Vedas. No, jenom protože vychutnávají Krishnovi transcendentální zábavy, tak to neznamená, že odmítají filozofické části Véd. They can accommodate both. Oni dokážou pojmout obojí. The Prakriti Sahajas, they like the pastimes, but they don't like the philosophy. Prakrita Sahajové mají rádi zábavy a nemají rádi filozofii. If someone starts speaking about some Vedic aphorisms or something like that, they'll walk out. Člověk začne mluvit o védských aforismech, tak oni jdou pryč. Even they're proud that they'll walk out of the room if someone speaks about Krishna's activities outside of Vrindavan. Jsou pyšní na to, že odejdou z místnosti, když někdo začne mluvit o Krishnových činnostech mimo Vrindavan. But they're not real devotees, they're pseudo-devotees. Jsou skuteční oddaní, ale pseudo-oddaní. We learned from Srila Prabhupada that real devotees, they relish all of Krishna's activities, including his bellicose activities and his sweet pastimes. Fighting. Takže od Srila Prabhupády vidíme, že oddaní vychutnávají všechny Krishnovy činnosti, včetně jeho bojů i důvěrných zábav. Bojů? What's that? Fighting. Ah. Srila Vishwanath Chakravarti Thakur has added his own comment that this Somya refers to especially the consorts of Lord Krishna. Vishwanath Chakravarti Thakur přidal svůj komentář, že Saumya se vztahuje zvláště na družky Pána Krishna. Oftentimes we hear this analogy that the transcendental knowledge is like nectar to be drunk by the devotees. Často slyšíme tohle přirovnání, že transcendentální poznání je jako nektar, který by oddaní měli pít. The ripened fruit of all Vedic knowledge. Zralý plod všeho védského poznání. Sometimes it's described that this nectar should be drunk through the ears. Někdy jsou popisy, že tenhle nektar se má pít ušima. And by hearing this transcendental nectar, the devotees, they become purified. A oddaní se nasloucháním tomu transcendentálnímu nektaru očišťují. After all, if it's Krishna that's being assimilated, then, and Krishna has all good qualities, then naturally those who hear, they're going to also receive all good qualities. Krishna tím, co se přijímá, on má všechny dobré vlastnosti, tak přirozeně ti, kdo naslouchají, také budou získávat dobré vlastnosti. Yes, Vidyagati Prabhu kinchana sarvaya gunas tattva samasate sura. Devotees naturally acquire good qualities. Oddaní přirozeně získávají dobré vlastnosti. They acquire the qualities of Krishna. Získávají vlastnosti Krishny. And especially the consorts, the Lord gives them special training by giving the kissing. They get the personal touch of the Lord. Zvlášť svým partnerkám dává Pán zvláštní trénink svými políbky tím, že oni tím získávají osobní styk s Pánem. And because they have to perform special activities such as dancing and artistic arrangements and music for the pleasure of the Lord, so they need special inspiration.
Oni dělají takové zvláštní činnosti jako tanec a umělecké přípravy hudbu pro potěšení pána, tak na to potřebují zvláštní inspiraci. However, special stress is made here in the purport that this Vedic knowledge is the basis of the higher realizations as well. Tady ve významu je důraz na to, že védické poznání je důležitým základem pro vyšší realizace. Otherwise, why is it said that before studying the 10th canto of Srimad-Bhagavatam, one should have studied the first 9 cantos and Bhagavad Gita and other Vedic literatures? Proč by se jinak říkalo, že před studiem 10. zpěvu už máme člověk prostudovaných všech 9 zpěvů, Bhagavad Gita a další védská písma? Because if one tries to go prematurely to the higher levels, then without being properly trained, then he'll misunderstand the whole thing. Pokud někdo chce jít předčasně k vyšším realizacím, aniž by byl náležitě připravený, tak to celé mu unikne. He'll think, well, Krishna is dancing with gopis, so I can be Krishna, you can be gopi, and we'll also perform these pastimes. Když jste Krishna tančí s gopimi, tak řekne, no já můžu být Krishna, vy gopi a budeme taky provádět tyhle zábavy. Srila Vyasadeva is accepted as incarnation of the Lord. Srila Vyasadeva je uznávaný jako inkarnace Pána. Is a literary incarnation to give this transcendental knowledge. Je literární inkarnace, která má předat toto transcendentální poznání. Such a extraordinary contribution. To je neobyčejný příspěvek. Sometimes the Lord incarnates in different capacities when there's a necessity. Někdy Pán inkarnuje s různými schopnostmi, když je proto potřeba. He uses different ways. He has different types of incarnations. Má různé druhy inkarnací. One is Shaktavesh Avatar, where it's an incarnation, but he empowers a jiva soul with his own potency. No je Shaktavesh avatar, kdy se jedná o inkarnaci v smyslu, že většinou jivu splnomocní vlastní silou. Sometimes he uses a jiva, one of his devotees, and he actually enters the devotee's body and heart, and he acts through that devotee. Používá jivu některého ze svých oddaných, takže vstoupí do jeho těla a srdce a jedná skrze toho oddaného. Sometimes he comes personally, Přichází osobně. or he expands himself, Nebo se expanduje. or an expansion of an expansion. Nebo přichází expanze jeho expanze. There are all these technical types of incarnations are described, especially in Chaitanya Charitamrita. Všechny tyhle technické popisy inkarnací jsou uvedeny zvláště v Chaitanya Charitamrita. One thing we should know is that everything that Krishna does is transcendental. Jedna věc, kterou bychom měli vidět, je, že všechno, co Krishna dělá, je transcendentální. He never does anything material. Nikdy nedělá nic hmotného. Material refers to things in relationship with this mundane world. Hmotné to se týká věcí ve vztahu tady k tomu hmotnému světu. He doesn't come in touch with the material world. Nepřichází do styku s hmotným světem. He's always transcendental. Je pořád transcendentální. And that means that when he dances with the cowherd damsels, it's not a material dance. To znamená, když tančí s pasačkami krav, tak to není hmotný tanec. So from
the instruction we get is that we should be very eager to drink up the transcendental knowledge of the Lord. Z těch pokynů, které tady dostáváme, plyne, že bychom měli být velice dychtiví pít nektar transcendentálního poznání o Pánu. Because if we don't fill up our cup with transcendental knowledge about the Lord, we will end up hearing about something else. Pokud si nenaplníme pohár tímhle transcendentálním poznáním o Pánu, tak skončíme u naslouchání něčemu jinému. We'll fill our cup up with some mundane beverages. Budeme si plnit poháry nějakými světskými nápoji. Because by nature we want to know things, we want to hear about great personalities. Přirozeně chceme se dozvídat různé věci a naslouchat o velkých osobnostech. Just like at the grocery stores, they have all these magazines now, People magazines and Star Glamour. You get to read about all the stars and what they're doing. V těch velkoobchodech mají Movie stars. police z časopisy, kde můžeme číst o různých osobnostech, o filmových hvězdách. Who the latest, who they're having the affairs with latest. S kým mají nejnovější vztah. And people read them, they spend money to read about this. No a lidi za to utrácejí peníze, aby tohleto četli. Because they want to get some nectar. Protože chtěli nějaký nektar. But they're not hearing about Krishna's latest transcendental escapades. Nenaslouchají o nejnovějších Krishnových transcendentálních dobrodružství. Imagine if they knew that today Krishna dressed up like one of the gopis and he was mixing with the gopis so that no one would detect him. What a wonderful pastime. Jste si vyčetli o tom, jak se dnes Krishna převlékl za gopí a potom se pohyboval mezi gopími, aniž by ho kdokoliv poznal, se to za úžasnou zábavu. Or the next day, when the gopis were taking their milk products to the river to sell them, Krishna stopped them and said, "You have to pay the tax. You can't go unless you pay the tax." Další den zase gopí nesli mléčné produkty k řece, aby je prodali a Krishna je zastavil, že musí nejdřív zaplatit daň. Then he began joking with them. Tak s nimi začal žertovat. Well, these are quite nectarine pastimes. To jsou docela nektarové zábavy. Now one day he decides to, the gopis went, the unmarried gopis, they were taking their bath and Krishna gathered up all of their clothes, put them on a tree and then had another pastime. Jindy zase svobodné dívky se šly koupat a Krishna jim sebral všechny šaty, pověsil na strom a zase měl jinou zábavu. When one hears these pastimes from the proper source and he's properly trained, then the result is that mundane lust is removed. Když člověk naslouchá těmhle zábavám ze správného zdroje a projde správným tréninkem, tak to má za výsledek, že to odstraňuje světský chtíč. It's like medicine. If the medicine is taken in the proper dosage, in the proper systematic way, then it brings about a cure of the disease. Jako lék, když se bere ve správných dávkách, podle správného systému, tak to vyléčí nemoc. But if one doesn't follow the instructions given by the physician, then just takes the medicine indiscriminately, then it won't have the same effect. Pokud člověk se neřídí pokyny doktora a přijímá ten lék bez rozlišování, tak to nebude mít stejný účinek. So, any questions? Nějaké otázky? How much strictly one has to take the medicine? Is there any space for personal improvisation or approach to taking the medicine? Jak hodně striktně člověk musí tu medicínu brát, je tady nějaký prostor pro improvizaci a osobní přístup.
have to take it very carefully, because we're already in a very delicate, critical position. We're very overwhelmed with disease, and our position is so critical that if we don't follow exactly, then we can go into a coma. Musíme to brát velice opatrně, protože už jsme v delikátním, kritickém stavu, kdy prostě naše nemoc už se nás zmocnila, pokud to nebudeme brát přesně, tak nám hrozí koma. Even, yeah, it's a fact. If one takes too much, then he can also die. To je pravda, pokud člověk přebere, tak může umřít. Or too little. Když vezme příliš málo. So it just has to be exactly. To musí být přesně. And Srila Prabhupada was very protective of his followers, that they take the medicine just in the right quantities, in the right way. Srila Prabhupada byl velice opatrný, staral se, aby jeho žáci přijímali tu medicínu správným způsobem. And he was so protective that even other Vaishnavas, he wouldn't let us hear from them. Dokonce tolik nás ochraňoval, že nechtěl, abychom naslouchali jiným Vaishnavům. Well, that's natural. Even one doctor, if he's administering to one patient, it's not that other doctors come in. You know, he's managing the cure, so it should be done that way. To je přirozené, jako když jeden doktor se o vás stará a řídí celou léčbu, tak taky nebude chtít, aby do toho zasahoval jiný doktor s jiným zase přístupem. Na řeči mi, že když jako nás přitahují jako ty příběhy o Krishnovi a přitahuje nás filozofie, tak je to něco jako praktika sážení. A lidi v Kaliu se oni víc jako jsou přitahováni k příběhům než jako k filozofii, no, tak to chápat, aby jsme jako to vzali správně. Jako. You mentioned that when one is attracted to hearing stories, but not so much to philosophy, that it's Prakrita Sahaja approach. But nowadays, in these days, people are more attracted to stories than to philosophy. So, how should we take it? Or Well, I was specifically referring to Krishna's pastimes his intimate pastimes with the gopis. Já jsem hlavně mluvil konkrétně o Krishnových důvěrných zábavách s gopími. There are many stories in the Mahabharata and Puranas which carry philosophical purports. Mnoho příběhů v Mahabharatě, Puránách má také filozofický obsah. So we can get the philosophy through those literatures. Že můžeme i skrze tahle písma dostat filozofii. Like Srimad-Bhagavatam, there's so many nice stories as we read through. Ve Srimad-bhagavatam je mnoho pěkných příběhů, když je celý čteme. And even the story of Parikshit Maharaj, how he was cursed by the son of a sage. This is a story, it's very personal, but it's transcendental. Ten příběh, jak Parikshita Maharaj proklel syn mudrce, tak je to příběh, ale zároveň je to velice osobní, ale je to transcendentální. And we can also use, well, the other thing is that if we hear the activities of Krishna, for example in the Krishna book, Srila Prabhupada incorporated his own philosophical purports along with the story.
Další věc je, pokud nasloucháme Krishnovým zábavám, například z Krishna knížky, tak tam do těch příběhů Srila Prabhupada zahrnul i filozofické vysvětlení. He was making his comments so we wouldn't become confused. Přidal k tomu své komentáře, abychom nebyli zmateni. Well, that's all right. You can hear all these stories as long as we have the proper commentation. To je v pořádku, můžeme tyhle všechny příběhy poslouchat, pokud k tomu máme správný komentář. So, answer your question? Tak odpověď dá to tvoji otázku? No, tam je ten bod, když víme, ne, že máme nějaké jako ty sklony, ne, jako ta sáča, tak aby jsme se jako jí vyvarovali, ne, a díky tomu, že budeme naslouchat jako komentáře našeho Prabhupády, tak můžeme jako to jako ničit, ne, jako tu sáču, jako co se projevuje. So is it that we may know about our tendencies towards this sahaja, tendencies, but is it that by hearing commentaries by Srila Prabhupada we destroy these tendencies? Yes, and if we study the books in a systematic way, from first canto through 9th, 10th canto, like that, then we're taking the medicine properly. Taky pokud budeme studovat systematicky od prvního zpěvu přes 9. po 10. zpěv, tak potom budeme správně přijímat medicínu. And also, one should follow the regulative principles. Otherwise, one shouldn't go past the first canto of Srimad-Bhagavatam. Bychom měli dodržovat tu směrnici zásady, jinak bychom neměli dál než přes první zpěv Srimad-Bhagavatam. Those who are not able to follow the regulative principles strictly, they should just read Bhagavad Gita and first canto of Srimad-Bhagavatam. Kdo nejsou schopni striktně dodržovat tu směrnici zásady, měli číst Bhagavad Gitu a první zpěv Srimad-Bhagavatam. And then when they're able to follow the regulative principles and engage in devotional service, then they can go further. Jakmile budou schopni dodržovat všechny zásady a zaměstnají se danou službou, tak můžou jít dál. Anything else? Ještě něco? Thank you very much. Srimad-Bhagavatam ki jai.